Ahoj všichni, vítejte znova na mém kanále u dalšího dílu z pokračování. Všechny moje knížky, které mám ve sbírce, v mý knihovně, tentokrát jsem si vybral všechno, co mám od AJ Quinnell Eclipse, a to je buď to Color Art Books, anebo ten známější Circulism Art Books. A potom taky vám ukážu všechno, co mám od tady toho, Coloring Heaven, buď to Collection, Compendium, nebo to další, ale toho nemám za stolik, kolik toho opravdu vychází, protože to je právě podle toho, co mě zajímá, co opravdu se mi líbí, ať už jenom jako obyčejná kniha, nebo to téma i k vybarvení a tak dále, tak dále. Ale než úplně začnu, tak asi bych sem chtěl strašně moc poděkovat za všechny ty krásné komentáře k těm předešlým videím ohledně týmí velký nekonečný sbírce, že ty komenty jsou prostě krásný, pozitivní, kladný a já z toho mám strašně velkou radost, že se vám to líbí, že není důvod to nějak jakože zkrátit nebo vůbec nedělat. Ani si nemyslím, že by někomu dělalo problém, že je to hodinu a víc vždycky, nebo cokoliv jiného. Prostě jsem se nesetkal s ničím negativním, takže to mě strašně těší, za to bych strašně moc chtěl poděkovat. Taky to, že se vám líbí, že videa jsou teda v češtině, což pro mě není problém, protože já sám sleduju pár koloristů, který mají svůj kanál v němčině, v nizozemštině nebo v holandštině. Francouzštinu tu nesleduju, angličtinu samozřejmě, italštinu a jde to. Prostě nepotřebuju k tomu, a co ona říká, ukazuje, abych ji na 100% prostě rozuměl, protože jde o to, co vlastně ukazuje za knížku. Inspiraci nebo k ne mý inspiraci, anebo prostě to, že ona prostě ukazuje nějakou svou techniku, vybarvuje, tak prostě, že není problém na to koukat, jak to ona dělá, aby člověk když tak něco odkoukal, přiučil se a tak dál, takže já si myslím, že není problém pro ty jiný, třeba z Ameriky a tak dál, co mě odebírají, aby koukali na tyhle ty videa a říkali si, jo, já mu nerozumím ani slovo, co to říká, ale má tam napsáno, že jo, titulek, tak asi vím, o čem to video bude a tak dále, tak dále. No, tak to je asi všechno. Už tady mě jsem se rozdejchal, nebo nerozdejchal. Ježiš. Dneska, když tohoto video natáčím, tak je vlastně sobota 8. dubna 2023. A tady v Anglii, na jihu Anglie, je strašně krásný jarní počasí. Zítra dokonce má být 16 stupňů, takže už se těším na tu krásnou procházku. A naopak, co jsem se dozvěděl od rodičů, tak v Čechách teda je bída, je to pořád na zimní bundu a tak dál. Takže tady opravdu Buckinghamshire je už prostě jaro v plném proudu. A máma mi dokonce dneska, no včera dávala vědět, že jí zmrzlo strašně moc hodně kytek, protože tam prostě mrzlo. Tady my od toho března už prostě minus teploty nemáme, takže proto se tady těm kytkám daří a tak dále a tak dále. Takže to jenom to, že tady už jaro krásný je, máme teplo a všechno, což je velká výhoda tady na tom severu bydlet, než na rozdíl slavit Vánoce v zimní Velikonoce slavit v zimní bundě, teda nic moc. No a rovno se pustím do toho, protože už si myslím, že toho bylo dost, lidi opravdu asi čekají na to, co tady ukážu. Takže já začínám tady tím AJ Quinnell Eclipse. Eclipse bude asi nakladatelství, který vydává knížky jenom tomu AJ Quinnell. A víc se tady z toho asi nedozvím. Oni začali teda tím, že začali dělat pouze a jenom circulism, což jsou ty kolečka, kroužky.
a vybarvujete, je to vlastně podle čísel a vznikne vám prostě, že obrázek a díky těm, to nejsou tečky, no, díky těm kroužkům. A tím prostě oni začali, ale potom teda už udělali i, že normálně vybarvování podle čísel, aniž by to byly ty puntíky, další slovo jsem našel. A já mám teda naprosto všechny, vychází to bohužel docela dost často, průměrně 2 knihy do měsíce, nebo klidně každý týden, někdy opravdu to je až strašně moc. Opravdu nevím, jestli to všechno dělá jeden člověk, jestli je to ilustrátor, nebo ilustrátor, já si nemyslím, že to je dělaný rukou, myslím si, že to je všechno přes nějakou apku v počítači, že to fakt není prostě dělaný, protože je nemožné, aby ten člověk ani nedokončí jednu malovánku, ono už vyjde další, jo. Takže toho je strašně, strašně moc. No a de facto se mi líbí skoro všechny ty témata, je mi to blízký, je to prostě hezký k vybarvování. Tady, když je tam napsáno kolor, tak můžu vlastně listovat a něco ukázat, protože člověk vidí obrázek, nejenom teda ty puntíky, ale nemyslím si, že budu listovat každou tou knihou. Já zrovna teda nemám rád insekt, jo. Hmyz nemám rád, ale to je třeba motýl, ten by vypadal pěkně. A jak vidíte, tak tady je taková změna, že ten line, ten bold, ta tloušťka toho je všelijaká, je různá. Od toho tenkýho až po to tlustý. Takže si myslím, že hotový obrázek může být dost pěkný. Až na to, jak říkám, já teda nemám rád zrovna hmyz, není mi to blízký, ale je mi blízký vlastně celý to, co ten AJ Quinnell dělá, tak je to prostě pěkný. Plus ty hotový obrázky potom na Instagramu, tak jsou pěkný. Všechny ty knihy, krom jedné, asi ty první mám a všechny se dají teda sehnat ve 2 verzích, ať už nějaký normální Amazon papír, což je tohle, anebo potom je takový lepší superior papír, ale ten není zrovna o nic 100x lepší, jako kdybyste chtěli nějaký čtvrtkový papír a takový, není tam velký rozdíl. Takže Insect, český hmyz, Color Art Books je první. Druhou z té A4, kterou jsem už trošku ukázal, je tady ten Chong. Chong je taková zkomolenina slova chunk a to znamená jako nafouklý, velký, někdy třeba i tlustý. Nepoužívá se to k lidem, používá se to spíš třeba na, že máte hranolky a že jsou chunky, že jsou tlustý, že jsou nafouklý. Tak by se to dalo použít, ale jako spíš ten chunk u jiných věcí než zvířat. To vůbec není důležité, vůbec nevím, proč jsem to říkal, ale to tím autor prostě myslel. A to jsou teda ty kolečka, puntíky. Tady je teda vidět, že budu dělat velikánskou nějakou pandu. Tady to je asi ten titulní obrázek, je nafouknutý pták. Tohle vypadá na nějakou lišku a tak dále a tak dále. Nafouknutá, vidíte? Totálně nafouknutá žába. Tak to je ten Chong. A tady je teď Pacifik, takže to je Tichý oceán. A to budou nějaký mořský zvířata, potvory a tak dále. Ježiš, tohle vůbec nevím, ale ono je to tak strašně barevný, že to vůbec nedává smysl, logiku a tak dál. Mořský koníci, ježiš, nějaký krab asi, takže Pacifik. Teď je tu botanical, takže flora. To je mi blízký, flora. Jo, kytky, určitě jo, víc než zvířata. To rád prostě vybarvu, protože mám rád barvy, takže to vím potom, že jo. Takže botanical. Taky vyšla Kanada. Zatím teda jako první jediná samostatná země věnující se něčemu, taky Kanada. A myslím si, že jsou tady hlavně teda, ježiš, zvířata.
než tak Kanada má všechno, že to je obrovská země, vlastně po Rusku největší země rozlohou. A ta Kanada má jako dost svého specifického. Kanada. Teď tady si myslím, že rozdíl mezi floresta a botanikou je de facto jenom v názvu. Protože je to stejný, je to opravdu stejný, jenom se to jinak jmenuje a flora a botanika je prostě jedno a to samý. Takže floresta, a tady by měly být teda obrázky podle čísel, které jsou vidět, ne teda ty tyčky. A to se vám teď ukázal de facto novější knížky, které vyšly. A teď tady mám z knihovny třeba Sea Life, Mořský svět. Mořský život, pardon, Mořský život. A to je teda Circulism, starší kniha. Tohle to je právě ta, takový ten voskový lepší papír podle nich. A to tady vidíte, je toto. Všemožný druhý teček. Takže Mořský život. Teď je tady něco, co už oni teda nedělají, a to je vybarvovat podle symbolů. Taky jsou to teda ty puntíky, jmenuje se to francouzsky, asi zvířata, nebo zvíře, nevím. A to je, že tady máte místo čísel různý symboly a máte podle toho vybarvit. A je to teda strašně malinký, strašně moc. A obrázky jsou nádherný. Jo. Můžu říct, že zase, když mám možnost to vidět, tak se mi to líbí moc. Ale že by se mi do toho chtělo. To je něco, to je tak malý, že jasno budu potřebovat lupu, nebo já nevím. To vůbec. Ale je to potom strašně zajímavý. Určitě jo. Birds of the World, ptáci světa. Tak tady konečně je něco, co bych chtěl u všeho. A to, že tady je vlastně název toho ptáka, toho zvířata, nějaký popisek. Takže to je strašně důležitý, protože ty knihy, které já třeba, na kterých já pracuju, protože teď mám rozpracované dvě knížky, a to je Galapagos, a tam spoustu zvířat vůbec nepoznávám z tady toho místa, Galapágy. A potom teda dělám Happy Easter, šťastný Velikonoce, tak to je to, to člověk pozná, ale ty Galapágy to vůbec člověk nepozná, co dělá. Takže je úžasný, že tady je to aspoň napsaný. A tak dál. Takže já vám potom ještě ukážu, když si na to vzpomenu, ty dvě hotové omalovánky, které mám od Circulism, od Ajay Quinnell. Ty dvě rozpracované. Tahle kniha se jmenuje Inu. A jestli se nepletu, tak by tady měly být jenom psy. Ale už zase nemáte vypsaný, co je to za psa. Jo. A to je teda něco neuvěřitelného, tohle to dělat. Jo. No, bohužel, no, to k tomu patří. Někdo rád dělá něco, co já si neumím představit, vybarvovat, jako je třeba no, Kirby Rosens. To je pro mě strašně moc takový, nebo, ježiš, jak se to jmenuje, ne, mystery. Ježiš, něco podobného, takový, to je taková menší kniha. Každý máme něco, no. Každý máme něco. Eligo. Na obrázku vidím zvířata, takže patrně vevnitř budou všemožný zvířátka. Knížka je docela tlustá. Zase není to prostě vypsané, ale je to evidentní, je to poznat, že jo. A máte naštěstí, že jenom děláte toho ptáka, že neděláte pozadí. Takže to je docela dost dobrá volba. Zase tolik moc u toho nestrávíte. Eligo. No a tady už trošku starší Color Art Books Asian Animals, takže asijská zvířata, asijská fauna.
zase v těch hrozných barvách, všechno možný. Něco se dá poznat, něco ne. Takže asijská zvířata. Pets in color. Pets to jsou domácí zvířata, takže mazlíčkové v barvě. To je jenom množné, jednotné číslo. Takže miláčkové v barvě. No, jak je tohle to štír domácí zvíře, jo? Tak může být v nějakým teráriu, ale další potvora, tekůň, asi nějaká kočka. Chameleon, pet in color. Teď je tu scenery, takže to by měly být scenérie. A já předpokládám, že to jsou krajinky. No, pojď. No, takže takováhle krajinka. Všechno je to teda landscape. To znamená... Ježiš, jak to mám říct v češtině? Na stoje to je portrét, a když je to naležato, jak se to řekne česky? Nevím. Ono to už je portrétový. Takže scenery. A to C se nečte v angličtině, není to scenery, to by bylo v italštině, že se to čte scenery bez toho C. Farmstead. Vlastně ani nevím, jo. Je to farma, ale to stát takhle dohromady, nevím. Ale tak samozřejmě to budou nějaké obrázky ohledně farmy. Takže... Jo, já to asi zkrátím. Farmstead, to prohlížení, protože to není zase tak... Není bůh ví co. No, mandala 2. Mám i jedničku samozřejmě, ale tady teď je teda ta dvojka. A to jsou takový jednodušší mandaly. Zas bez toho pozadí, takže opravdu rychle udělaný, bych řekl. A tady není, vidíte, to je jedna z prvních knih, protože tady ani není vypsaný, jaký barvy máte použít. Máte vlastně tu paletu jenom tady. Že mandala 2. Tady je, a na rozdíl teda od toho, co dělají teď, docela dost tlustá ta knížka. Takže mandala, normální bych řekl. Já si to uklidím. Jenom mandala. To musí být hodně stará kniha, protože tamhle to už vůbec takhle nepoužívají. Sváně. Tak rok 19 bych řekl. Ale určitě to nenajdu. No, vůbec nic tady nemají. Takže mandaly, podle čísel. Tak, teď je tu napsáno A Stroll with Nature. Nevím, co to je stroll. S přírodou. Ale fakt nevím, co je to stroll. To byl nějaký lesní zvířata. A nemusí. Co je tohleto? Buď to je to nějaký... No, pták logicky, rozčepejřený nějaký, nebo dudek, já nevím, má dudek takový velký zobák. Je nějaký hybrid lesní, já nevím. Tohle, tak to vůbec nepoznám. Já kachna, nějaký orlové dva, medvěd. A Stroll with Nature. Tuhle knížku mám dvakrát. Nevím proč, ale mám ji dvakrát. Ta Mandala Shade. A tu první teda, co mám, tak to byla moje vůbec první knížka, kterou jsem celou dokončil. Takže já vám ji potom ukážu.
hotovou, protože ji mám hotovou. Ano. Tak, ale nechávám si ji. Kdyby někdo chtěl odkoupit, kdyby se nedala koupit, jakože dá se koupit, tak není problém, ale pro mě není problém si ji znova potom případně vybarvit nebo ji dát někomu, kdo by chtěl z rodiny si se mnou prostě sednul a začít vybarvovat, tak proč by ne? Může použít svoje vlastní barvy, jak prostě chce, nemusí koukat na tu barevnou paletu. Tady vlastně to je, že by to mělo házet 3D efekt, když to uděláte. Takže mandala shade. Teď mám dvakrát omylem, protože mi Amazon neukázal, že už jsem si koupil, tak mám dvakrát tady marine. A to teda rozhodně nepotřebuji mít dvakrát, takže zase, kdybych, až budu v Čechách jednou bydlet, myslím, že snad od září, tak všechny ty knížky potom za pár korun určitě budu chtít prodat. Pošlu poštou a může ji někdo mít, protože poslat ji z Anglie do Čech, tak to by bylo docela drahý. Takže marine, tak to je taky mořský svět. No, takže to budou asi nějaké korály. A tak dále, všechno možný. Takže tematika marine, mořský svět. Zde máme Christmas farm, takže vánoční farma. Takže to, co už tu bylo, de facto ta farma. S tím, že teda tohle to je hozený do Vánoc. Jo. Teď je tu něco s názvem holiday, což jsou prázdniny, je to britský slovo. V Americe by se řeklo vacation. A jsou to teda Vánoce, jsou to prázdniny vánoční. Určitě moc hezký na Vánoce toto dělat. Takže určitě letos. Další z těch novějších je Shine. Což bych řekl, že něco, co jsem dělal s názvem Echidna. To mám taky hotovou. A toto bych řekl, že je mix něčeho takového, co je na té titulní stránce. Shine. Tady perspektiva, takže perspektiva, zase oni to dali do takového názvu, ale já bych řekl, že to je zase nějaká scenérie, nějaký obrázky s výhledem do něčeho. Takže scenérie mostu. Tak tohle vůbec nevím. Stromy. Hollywood. Perspektiv. Potom si teda řekli, nebo řekl ten AJ Quinnell, že udělá jenom vánoční slovy, že Christmas Owls. Že jenom vánoční slovy. Potom tu mám forest, the forest, takže les. Nepoznám, co to tady jako je vůbec. Ani tady. Tak to se vůbec nedá poznat, takže the forest. No, tady máme symetrie. Symmetry. A poslední z těch větších mám Natura, což by mělo být normálně podle čísel, ne podle těch nějakých znaků. Ale podívejte se, to je, ježiši, to je skandál, to ani není nějaký, no tak já nevím, co je horší, jestli dělat tohle, nebo mandaly, nebo nějaký vzory. Jo, tak tohle to OK, ale no tohle,
a potom z toho má vzejít něco takového. Tak to je teda, to je nářez. Takže to byly A4. A teď vám ukážu teda ty menší formáty. Těch mám tolik. Vlastně všechny, které vyšly. Takže tady je farma. Menší verzi. Tady vidím nějaký oči. Takže farma. Potom vyšla nádherná kniha, nádherný obrázky hotový, jsou k vidění na Instagramu A Very Merry Christmas. Takže velmi veselé Vánoce. To je opravdu moc povedená knížička. A Very Merry Christmas. Potom jsou tu ryby, asi, s názvem Kala. Asi akvarijní rybičky, barevný. Potom jim samozřejmě vyšly motýlci, takže papílio, což je francouzsky. Kniha s názvem Jalitud, nevím vůbec, co to znamená, a to je zase vánoční téma. Starší vydání. Teď je to teda jenom moře, tam to bylo Sea Life, tohle to už je jenom Sea, takže moře. Což tady může být všechno, co je v tom Galapagos. Asilizuri. Nevím, to ani anglicky snad není. Může být africká fauna. Asilizuri. Austrálie. Austrálie. Tohle vypadá spíš jako kasuár přilbový než emu. Tady je z Austrálie. Kasuár je z Jižní Ameriky. Austrálie. Australia. Insect mandala. Takže to je správně v angličtině, jak se píše hmyz, insect. A toto jsou teda hmyzové mandaly. No, pojď sem. North je sever, takže nějaký severský zvířata. Spousta puntíků. Divoké kočky. A to by měly být teda hlavně velké kočky. Teď je tu estrela, což podle mě jsou vevnitř mandaly. Estrela, to vůbec nevím, co to je. To je nějaký španělský slovo. Jo, jsou to mandaly. Úplně něco, co se vymyká tomu stylu, co vlastně oni dělají, je malovánka zvaná Quattro, kde jsou absolutně jednoduchý čtyři obrázky a totálně prostě jednoduchý. To jako je úplně omyl. Quattro. Teď jsou tu White Flower. Což možná bude moje další kniha, do které se pustím. Protože mě ta flora docela zajímá. Je to menší formát. To je jedna ze starších knih. Takže divoká květina. Tady není to esko, aby to byly květiny. Takže divoká květina. Kniha s názvem Motiv,
což by mohlo být, no, co by to mohlo být? Vzory? Já bych řekl, že jsou to takový vzory. A vzor se jmenuje jinak, říká se tomu jinak v angličtině než teda motiv. A podle mě jsou to prostě vzory. Paisley. Tak paisley to je tenhle ten druh, tady ten styl, tady tohodle. Mělo by to být indický něco. Co z indický kultury. A to máte jako yin-yang. Jo, že všude máte tenhle ten tvár a tomu se říká paisley. Nádherná kniha, která se jmenuje Atlas, a je vlastně o tom, že tady jsou různé země a k těm zemím je vždycky něco, co je naprosto daný. Takže tady malá mapka a další věci. Tady vidím Ježíše, takže to bude Brazílie. Tady karneval, že jo, a další věci. Tady, co to bude? Vidím Velblouda. Není to Egypt, možná Maroko, nebo nějaká islamská země. Tady to bude Kanada, jo. A tak dál, a tak dál. Takže Atlas. No a poslední je starověký Egypt, Ancient Egypt. A to vypadá teda takhle. Teď vám teda ukážu v rychlosti ty dvě svý hotové omalovánky. Tak, mandala šej, tu jsem vám ukazoval, že ji mám omylem dvakrát. Jednou teda jsem ji udělal a potom jsem teda ještě pracoval na tady na ty echidna, což taky se nedá přeložit. Mám vlastně tuhle tu knihu v samostatném videu, hotovou omalovánku. A to je částečně dělaný teda podle předlohy. Potom jsem tu druhou půlku vlastně dělal podle svýho, protože mě strašně vadilo, jak nesmyslný to je podle nich, takže jsem si to takhle dozdobil. Třeba tady to tak dál. To dělaný tady vidím, že Ohuhu a Aquamarcas. Tohle je třeba můj nápad, protože to pozadí je zelený, tak jsem tam dal žluto-zelený barvy. Tady už jsem začínal tvým markérama 4. srpna, takže vidíte, že ty barvy nejsou vybledlý, že ty twin markery z Action od Decotime, že mají tu stálobarevnost. Že s nima problém není tady u toho, že ty mají úplně jiný problém. Pro mě je to levná záležitost, je v Anglii koupit twin markery, protože jsou strašně tady levný, jo. Vydržej strašně málo, protože nemají moc v sobě inkoustu, ty twin markery, a rychle se taky ničí ten hrot. Ale nejsou špatný, protože mají výbornou paletu barev. Tak já už to teda rychle takhle doprohlídnu, ale myslím si, že to nikoho nezajímá, protože tohle to už je v jednom videu. To jsou prostě takový mandaly. Tak to byla ta první a ta druhá, to už je o něco lepší. Ta se jmenuje teda Echidna. A ještě vám řeknu teda, já jsem začal, že všude mám datumy, 18. června na svůj svátek 2023 červen a skončil jsem srpen.
červenec, srpen, na 2 měsíce. A mezi tím asi jsem pracoval na spoustě jiných omalovánkách, takže 2 měsíce. Tuhle jsem začal 3.10. Poslední obrázek jsem udělal 10.1. Takže tady jsem už teda díl. Méně pracoval celý 2 měsíce a 10 dnů. Plus minus. A to už jsou ty jako lepší obrázky. Ne každá dává smysl, že nevím, jak by se tomuhle dalo říkat, jestli mandala plus něco, nebo opravdu nevím. Perspektiva, nevím, opravdu abstrakce. Tohle je evidentní, že to je nějaký strom. Taky nějaký křivej. Nějaký západ slunce, hory. Tohle nevím, jestli je kytka, nějaký krystal. Taky nevím, nějaký ptakopesk, husa. Já klokan. Slovenský, ježiši, jak se řekne slovenský klokan. Oni, anglicky je to kangaroo, a oni to mají nějak podobně. Myslím, že kangara, kangera, tak nějak je to ve slovenštině. Želva mořská, asi. Nějaká geovská. Perspektiva. Tady asi lízátka, kytka, nevím. Divný. Ošklivý had. Já nemám rád hady, samozřejmě. Dělaný ohuhu. Tady nevím, kachobotnice nebo co. Efimeso. Tady nemám čím. To je teda škandál. Koala. To bude všechno efimeso. Nějaký pštros nebo emu. To nevím, jestli je to ten krokodýl, aligátor, nebo nějaký ten gekon a takovýhle věci. Žába, rybička a to vlastně všechno. No a rád bych ještě teď ukázal, po na čem pracuji, abyste měli vlastně kompletní sbírku, kterou já mám, ale najít to, tak tady vím, že je teda jedna a to je ta s názvem Galapagos, takhle ta menší. A tady právě mám problém určit, co to je, protože tady to není napsaný, takže tohle může být delfín, tohle může být nějaká kosatka nebo nějaké, jak se to jmenuje, verliba, ptáci, ale jaký, že jo? Krab. Vůbec prostě člověk nemůže vědět. Je nějaká rostnička divoká. Jedovatá, ne divoká. Želva. Asi chameleon, ale ten žije všude. Protože jenom, to by měly být typicky výhradně pouze z Galapág. Zvířata. Tohle by měla být fregatka. Tam má to nafouklý červený. Narval. No a to je zatím všechno, co jsem tady vybarvil. Takže zpátky založím. A v těch hotových... kde seš? Musí to tady být. No já teda, a už to mám. Už to mám. Happy Easter, to je ta poslední ta, na který teda pracuju. Takže obrázky jsou tady takový samozřejmě jarní a velikonoční. Baví mě to. Protože to má nádherný barvy.
tak jako mě to baví. Tohle, když vidím, že mám dělat, tak jako mám docela halucinace. Když vidíte prázdný velký vajíčko, ale potom to je takhle aspoň pěkný. Jo, taky tady jsem prostě měl halucinaci, ježiši, to bude něco. Ale de facto to se mění, takhle tři barvy, že jo, tři modrý. Znova, tentokrát se sobou, tři ježci, dodržuju veškerou tu jejich paletu tady. Jsem dělal třetí, čtvrtý. No a teď ještě mě čeká jeden, druhý, třetí, čtvrtý, pátý, šestý, šest obrázků. Takže v dubnu omalovánka bude hotová, jako asi dalších 5-6 omalovánek. Takže to jsem strašně rád. Se založím. No a pustíme se na to další, a to je teda kolekce od britského nakladatelství, co vychází. Můžete si to koupit online od Anthem. Coloring Heaven, Anthem Publishing. Dá se nějaký díly zpětně se dá koupit na Etsy. Mně to stojí jenom libru navíc za poštovný, jinak stejná cena, která stojí vlastně, tady je cena 6 pade v librách. No, dá se to, něco z toho se dá jako dokoupit zpětně. Něco, co nebylo hodně oblíbený, ale většinou já si to kupuju teda v trafice. Takže tohle to je něco, co mám rád, a to je, už obecně se o to zajímám, takže samozřejmě omalovánka nesmí chybět, a to je teda ten, ježiši, nehistorický Egypt. No, ancient, něco, co už dávno bylo. Starověký Egypt, tak, starověkost. Egyptská mytologie, pravidla a život by Fabiana Trere. No, tady jsou takový menší popisky, takže tady je Antonia a Kleopatra, Tutanchamon, ježiši, a kde? Jo, tady. Že ten první obrázek je Kleopatra, ten chlap, Tutanchamon, všechno možný. No podívejte se třeba tady, jo. Myslíte si, že už oni v té době, no teda uměli udělat čtyřnohou židli, ale tady je váza s kytkou. Jako oni už měli prostě v bytech kytky? Vždycky mám nějakou otázku, jak je to prostě možný na něco, co bylo před 3000 lety, že oni už tady mají podlahu. Já nevím, buď to je to vymysl tý ženský, Fabiány, nebo já nevím. Ten chlap vůbec nevypadá egyptsky, vypadá jak nějaký model z dnešní doby. No, takže všechno možný. Takže nebudu to celý ukazovat, ale prostě je to ten starověký Egypt. Potom tady mám vánoční kompendium, a to je vlastně kompilace všech vánočních knih, tak ty nejlepší obrázky dali do tady toho. A já teda nejsem moc na ty vánoční obrázky, protože to je pořád dokola, malujete stejný věci. Ale když jsem si řekl, tak je to kompendium, jakož od všeho, tak jdu do toho. Protože já třeba nemám žádnou knížku od Molly Harrison. No, to jsou její obrázky, to poznávám její obličeje. Tohle to je nějaké, je to z knihy Elvové a jejich špatné chování. Elfové. Fabiana Atanasio. To je moc hezký obrázek. Všechno možný. Takže Christmas Compendium. Tady mám Christmas Gnomes Special. Takže nevím, ale asi jsem si to koupil, protože já mám strašně rád Mariola Budek, což je polská autorka. Ava Brown.
to neznám. Shed Minton, taky ho neznám. Ale asi tady mě zaujala ta Mariela Budek, která má nádherný obrázky všeobecně. No. Takže já je ukážu asi všechny ty její. Grayscale-ový a prostě to je, ona tak umí, ale nemám žádnou její, protože ona je má drahý jenom na Etsy a nemám. Takže jako mě nezná, moc jako nejsem na trpaslíky. Potom vím, že ona dělá hodně spíš portréty a to už vůbec jako že ne. Umí, umí, prostě opravdu umí. Tohle to je Ava Brown. A tak dál. Potom tady nějaký Shed Minton, tak to je hrozný. No tady ty hybridy. Nějaký horor. Tady to není napsaný ani. Takže, no, tak tohle to je taky něco. Vidíte, třeba tohle to mě neláká. Tohle to mě neláká to vybarvit, ale kdyby to někdo udělal, tak okamžitě mám k tomu cit, že to dokážu obdivovat, ale ona má na hlavě ruku, no chaos, to je pro mě prostě tohle chaos. Christmas Gnomes Special, to G se nečte, takže Gnomes. Teď tady mám Santova dílna, Santa's Workshop. Od J.R. Doufám, že ne ten z Dallasu. J.R. No a tady je Elf Life at Play. Elfův život v hře. Hezky udělaný. To dělal ten J. Ray. Tak jako hezky maluje. Zvláštní život, něj jinou knížku neznám. Ty oči, to je ošklivý, ale hezky udělaný, vím si, jako pohádkový. Já jsem si tady tu knížku totiž neprohlížel vůbec. Jsem si koupil a založil. Ale moc pěkný, takže jako nelituju, že ji mám. Santa's Workshop. Další vánoční, ježiš, o Velikonocích. Christmas Traditions, takže vánoční tradice od Fabiana Antanasio. A tohle nejsou český, takže tady jsou koledníci. Každý jedno křesťanství, ale každá země má svoje vlastní tradice. My nemáme Santu, takže my nedáváme nic Ježíškovi najíst ani napít. Takže tradice vánoční. Toto je nějaká pohádková série Percy the Park Keeper. Percy je člověk a on se vlastně stará o nějaký park. A my to neznáme v Čechách, já to vůbec prostě neznám. Stejně jako oni asi neznají Krtečka, Vílu a Málku, Patamat, tak my neznáme tady tohle, to jejich. Ale že je to takový hezký pohádkový, tak jsem si to pořídil. Jsem typický já, tak není to ani drahý. Ale je to pěkný, vidíte, ještě je to hezky aspoň orámovaný. Takže bych to jako rychle vybarvil. Je to teda hodně nahuštěný. A tohle, no tak to ne. No to je drzost. To je teda halucinace. No, nicméně, je to nějaký Percy, the Park Keeper. Tohle, to bylo něco. Takže tohle to je Secret World of Animals Special. To je jedna z prvních jejich vydaných. Tohle to je issue vydání 33 Kanako Egusa. A já jsem tohle to tak strašně chtěl, že jsem to bojoval na eBay a stalo mě to 35 liber. Z původních 5 jsem vlastně dal 30 navíc, jenom proto, abych to měl, protože Kanako Egusa, to je láska. To je totiž, to je,
ženská, když mě to přijde, že to je chlap, ten kanogo. A to je to umění prostě, to je opravdu takhle umět malovat, tak vydávám svoje vlastní omalovánky. Přitom ku podivu to, co je tady, je v těch omalovánkách, takže já už to mám, že jo. Takže já mám Menuet de Bonheur a toto druhý, já to mám. Stejně jsem to chtěl. Takže Secret World of Animals Special. A tohle to jen tak neseženete. Možná na eBay. A za hodně peněz. Starší vydání, který jsem taky byl rád, že mám, a to je Flora a Fauna dohromady. Takže ty zvířata jako nemusím, hlavně když je máte vybarvit realisticky, ale ta botanika, ta flora, to je prostě moje. No a tady 48 písmen a čísel od Kelly O'Gorman. No vodní nic vůbec neznám, že existuje takový člověk. Ale tady je D jako, je to v angličtině, jo, takže Dragonfly je váška. Dahlia, ježiši, to radši nebudu říkat, protože ten můj mozek, to je něco hroznýho. Nedal bych to dohromady. Jo, v angličtině vím, co to je, ale přeložit to rychle, no to je teda, to je problém. Na to není čas, takže flora, fauna. Dál Busy World Special i Colin Thompson, takže to je samozřejmě nádhera, která by se třeba líbila myšce Eldmanovi, protože ona na té jeho knížce pracuje. Colin Thompson, na ten jeho malbuch. A on teda, vidíte, vydal i toto, nebo vyšlo i jeho dílo prostě od Coloring Heaven. Asi je to zase to samé, co je prostě tam v té knížce, na který Miška pracuje. Totální chaos. A ještě je to ještě menší než v té knize. Ale ty obrázky jenom si prohlížet stojí za to, kolik detailů tady je. Ale asi je to to samé, co já mám tady, je i v té knize. Takže Busy World Special od Colin Thompson. Endangered Animals. Danger znamená nebezpečný, endangered neznamená nebezpečný, ale ohrožená zvířata. Beautiful, intricate, takže krásná, složitá. Endangered Animal Designs by Tim Jeffs. Jeffs? No to je hrozný, Jeffs. Intricate znamená složitý, takže to jsou obrázky od toho Tima. Asi, že hodně realisticky, no, máte vybarvovat. A tak tady toho slona bych vzal shadow barvou a je to. Jako, co vám potřebuje ten slon? No, trošku růžový chobot, tady ty. To je jednoduchý. Makrela. Ne, tuňák. Tuňák. No, ale tak vypadá jak makrela. Trošku. Nějaký hubenej kůň. No tohle to, to je, co to je? Crane. Nějaký jeřáb, korunkový jeřáb. Tohle to je Darwinova liška. Neznám. A tak dál, a tak dál. Takže, jak jsem to řekl? Zvířata. Vzácný. Tamto slovo, to už teď neřeknu. Tim Jeffs. Tak tuhle pohádku určitě znáte i v Čechách. A to je Shaun the Sheep, takže ovečka Shaun. A to já mám rád, tuhle tu ovečku. To je prostě nádherný. Ten chlap, to, že on je farmář, to já to nechápu. No, ovce mají vlnu,
a na sobě mají vlněný šály a čepice. Ten pes, ne je to grov? Shaun the Sheep. No, není tady, kdo to udělal. Aardman. A tedy to vypadá zase jako ta ovce plus další nějaký jiný. Aardman bude asi, nevím, malíř? Takže Aardman. Starší kniha Tatiana Bogema Nice Little Christmas, takže ona vydala vlastně snad už i čtyřku vánoční. A tady by měly být teda její Vánoce v podání od Coloring Heaven. Takže to je vlastně její podání Vánoc. Krásné věci. Já mám všechny její vánoční. Nice Little Town, takže logicky bylo, že si pořídit i toto. Teď mám tady jídlo, food. Tom Hovey, neznám takového člověka, ilustrátora, ale to od někoho jiného, tohle to je od All Chick Illustrators, Banana Pancakes, Kawaii Foods. Katy Vlasenko, croissant s malinama, taky Katy. A tady je Olka Kostenko, japonské sushi, americký fast food. To myslím, že by ještě šlo, protože to není tak tíčerně malý. Já tohle to si umím představit, vybarvit. Takže zkrátka jídlo. Teď tu mám Ivory Cats. Cats, kočky samozřejmě, ivory je barva, anebo, nevím, v tomto smyslu jakože Ivory Cats nedám dohromady. A je to od Leslie and Ivory. Jo, takže že Ivory, no protože se tak jmenuje, takže Ivoryny kočky. No, vidíte, už mi to dává smysl. A to jsou nějaký mačky domácí. A takový, tak ta kočka si je vybarvená raz, dva, ale ten koberec bych dělal tak týden. A všude je nějaký koberec. No. S koťatama, kolik jich má? 1, 2, 3, 4, 5 koťat. No. Není to pěkný, ale tak co už. Tohle ještě jako snesu. Takže Ivory Cats. Inky House Storybook Special od Rory Dobner. A to je normálně dělaný podle knihy s obrázkama, která není věnovaná pro omalovánkáře. Ale Coloring Heaven společně s tou Rory udělali teda omalovánku na tom papíře, na kterým to je. Obyčejný papír. Obrázky jsou naprosto úžasný, protože ta kniha sama o sobě je dokonalá. A má v ní, a tady je ta Rory. No a ne, to není, nebo je, tady je určitě napsáno Jenny Cook. No, tak je to Jenny Cook. A prostě to jsou úžasné obrázky. Takový realistický i fantazie. Nádhera. Ty knihy zde má každý to zvíře jméno. No.
To je prostě Beran slouží jako stůl, ještě má sluneční brýle, tak to je opravdu cool. Ink House Storybook Special. Další něco, co známe v Čechách, ale u nás to jmenuje jinak, to je Care Bears, jakože starostliví medvídci, ale u nás to jmenuje jinak. 48 exkluzivních retro návrhů od Care Bears a jejich bratrancům. Ale není napsáno, kdo to dělal. Jsem mi řekl, že jednoduchý obrázky. Každý, co má na břiše, tak vlastně to dělá nebo to umí udělat. Care Bears. Další nádherná věc, která nesmí chybět v mý sbírce, je, když už ne flora, tak teda botanika. A tohle to je od Roberts. Jenom Roberts. Takže nevím, jestli to jméno nebo příjmení. Konvalinky. To by se třeba taky líbilo koloristům, který mají rádi květiny, protože jich je tady dost. A nejsou složitý, nejsou jako mega náročný na tu titěrnost, jo? Tu malou mini titěrnost, takže jo, proč by ne? Botanics. Další kniha, kterou udělala Kanoko Egusa, udělala, Kanoko je totiž žena, Animal Wonderland Special, zvířecí báječný svět, asi, já ani nevím, no, já nevím, z jaký je to knihy, ale to taky prostě must have v mým podání. Tady aspoň by mě třeba vůbec nevadilo to celý rozebrat, celou tu knihu rozebrat, takhle ji rozstříhnout a všechno si to hezky vytisknout na pořádný kvalitní papír a dát si to nějak dohromady, protože tenhle ten papír není zrovna nejlepší na to vyparovat takovýhle obrázky od takového top umělce. Takže vůbec by mi to nevadilo, protože ty obrázky by mi stejně zůstaly, jenom ne takhle v celku a v tomto. A určitě jo, protože já bych se tady toho obrázku třeba nebál to vybarvit, jako se bojím třeba šáhnout na Eri a jiný prostě japonsko-korejský omalovánky. Já opravdu ne, ještě protože už že jo, to pastelkama, markerama vůbec. Takže u mě to jako nepřipadá moc v úvahu a tady totiž ona si vyžaduje realistiku, takže tady opravdu je potřeba ty zvířata vybarvit realisticky plus ještě že jo, tu floru plus minus taky by to chtělo a tak dále. Takže i to by byl návrh. Takže Animal Wonderland Special Kanoko Egusa. Potom je tady Flowers od Dina Stone, takže zase, teď už se to nemenuje Flora, Botanika, tak se to jmenuje Flowers, takže květiny. A tady je to teda udělané jako encyklopedie, to znamená, máte květinu a máte, že to je latinsky, tady je nám napsaný, že chrysanténa. Tady je vodní lilie, což je u nás leknín. Sakura. Japonská třešeň, že jo? Ne, to je daylilies. To vůbec neznám a vypadá to. Tak trošku jsem si myslel, že to je gladiola, mečík. Potom jsem si myslel, že kostatec, ale je to nějaká daylilies, že neznám. Kaktus a tak dále. Hezky udělaný, je to malý, pěkný. Dina Stone, Flowers. Další je vlastně kompendium květin ze všech možných knih sebraný nejlepší květiny. Takže tady je od Robert Roskam
jeho knížky mám. A tohle to je teda z knížky 12 Botanics, tu mám. To je z knížky Flora a fauna, to taky mám. Tohle to je ta Dina, ne, to je Leila Dali. Leila Dali teď vydala novou knížku. Tohle je Mici Sato, ježiš, to nepřečtu. Wife. A to je od Flower Sprites. Kanogo Egusa. Shutterstock. Flowers Compendium. Elbové se chovají špatně. Není napsáno, kdo to udělal. To ani nepoznám, pořádně nevím, co koukám. Elbové se chovají špatně. Mandaly od Ahany Debny. Taky neznám toho člověka. Mandalas Ahany Debny. Samozřejmě, že taky must have cats compendium. Takže mačky od Lenka Filonenko. Vidíte, takže to musí, tohleto musí být v její knižce, asi nějaký vánoční, protože ona nemá nějakou knihu s kočkama. Tady to je od Jeff Haney. Taky. Meredith Dillman. Neznám. Francien van Westering. Neznám vůbec takový lidi. No tohle to je nikdo. Leslie and Ivory. To je ten koberec. Amanda Neal. Pěkný, no. To okolo je pěkný, ta kočka. To je ta chlupata. Takže Cats Compendium. Tady jsou jenom kočky teda od, jak se to jmenuje, 2019. A to teda, tohlanto je velký umění, pokud je to ručně dělaný. Ale v mém případě bych to v životě nechtěl dělat, protože, já vám to ukážu. Takže kočky od Jeff Erskine, Sayo Kurami a Mac Takač. Takže to je úplně jednoduchý, nějaký Mac Takač. Jo, ale já chci ukázat tady Sayo Kurami. Takže tato umělkyně, to je Brutus, jo. To je krásný na to koukat, ale vybarvovat asi určitě ne. Protože to je moc. To je jedině, že bych to vzal prostě jednou barvou a ne, že já budu ještě zvlášť, no nejde, nedá se to, to se prostě nedá. Nikdy jsem neviděl hotový obrázky, ani omalovánku od tady toho Sayo Kurami. No podívejte se na tohle. Jestli je to ručně dělaný, že na kočce jsou kočky, tady všude možně, tak to je opravdu, je to něco jako umění to takhle nakreslit, ale asi do malovánky to není. Však se mi to můžete vyjádřit, co si o tom myslíte vy. Můj názor je, že je to krásný, milion detailů, ale jako to se nedá, abych to celý vzal prostě, já nevím, nějakou světle modrou. Tohle to je taky stejný autor a už úplně jinak, ale to je kočka má na hlavě, roste houba, no, nějaká plíseň.
To je skandál. Takže tohle to, to je ten Brutus. Taky, proč na hlavě houby nějaký ještě? Just her skin. Jo. Cats z roku 2019. A teď vidím, že já mám tuhle knížku dvakrát. Takže jestli se nepletu, jo. Ježiši. No jo, no. Mám ji omylem dvakrát. Takže to já nevím, jak se mi to vůbec stalo, jak se mi to podařilo. Takže samozřejmě nepotřebuji mít dvakrát. Zase, kdyby někdo chtěl, tak jde pryč. Protože nepotřebuji mít dvě stejné knížky o kočkách, kde si jasně myslím, že ji nezvolím hned kvůli těm kobercům na vybarvování. Jo. Určitě ne. No, teď tady jsou nějaký vzory od Dina Stone, takže to vím, že ona má jako pěkný rukopis, že to má tak velký, že na markery dobrý. Jo, takže vzory Dina Stone. A dvě poslední věci. Takže tady je Cabbage Patch Kids. Něco, co my neznáme v Čechách. Nějaký Carly Dog. Kudrnatá panenka. Super cute, tady píšou, že super roztomilá. A Angličani a Američani mi říkali, že to je dost bizární, aby cabbage je totiž kapusta. Aby kapustový něco prostě bylo s kapustou, já nevím, jo, protože já to vůbec neznám, jsem neviděl ani jeden jediný díl. Ale mně to nepřijde tak bizární, kde je ta kapusta na hlavě, nebo žádná tady není. Takže normální obrázky bych řekl. A ještě tak jako dobrý tah rukou, neřeknu rukopis, že to je pěkný. A tohle to mně přijde spíš jako hranolky na hlavě, než květák, kapusta, zelí na hlavě. Tady to je jak smeták, jak mop na hlavě, ale ne jako nějak to zelí. No, hranolky má na hlavě, bych řekl, ale ne zelí. A ona má smeták na hlavě. Takže Cabbage Patch Kids od nikoho se neví. Poslední je Stained Glass Flowers. Taky se neví od koho. A to je teda, jsou vitráže, květiny. Úplně jednoduchý. Dina Stone. Všechno od Dina Stone. Mhm. No a to je prostě všechno. Takže tady vidíte zase nějaký dvě řady, co mám dneska ukázal. No, úžasný, jak dlouhý video to je. A to jsem si říkal, že dlouhý to nebude, protože tohle to jsou takový, že to jenom tak rychle projedu, kdo potřebuje vědět nějaký takovýhle kytky. Knížky, protože, že ho... nejsou zase tak moc známý a to jenom já mám teda v uvozovkách, že jo, úchylku na všechny knížky od Eclipse, AJ Quinnell a tady tohleto Coloring Heaven, tak to je jenom něco a nemám opravdu všechno, protože vy víte, že ten, kdo to sleduje, to je právě to, že když si to sledujete, tak víte, že oni hlavně dělají věci, které nejsou pro mě tak hodně jakože chytlavý a to jsou ty výly, non-stop prostě nějaký výly, nějaká gotika a portréty, co tam všechno je, co já vůbec prostě ani náhodou, jo, takovýhle věci, takže já mám jenom to, co si opravdu dokážu představit, že vybarvím a nebo že to mám, protože se mi to téma líbí a nebo to není zas tak jako tady tohlento ty hranolky na hlavě, není to tak těžký to vybarvit, tak proč by prostě ne, jo. A kdybych o ní přišel, no, ne, no ani ne, to ani to ne. O žádnou omalovánku bych nechtěl přijít, protože když už jednou mám, tak si vážím, že ji mám. A i když bych na ní nešach, tak představa, že ji nemám, to bych nedal. No nic, takže já se s váma loučím, přeju vám krásný Velikonoce, pokud se na to koukáte
zrovna tak nějak teď. A vidíme se zase u dalšího nějakého videa s jinou tématikou, protože je pořád o čem mluvit a pořád je co ukazovat. Takže ahoj, čau.